Výuka plavání je v Bohumíně populární. Hudecká muzika postupuje do finále. A psí útulek prošel jarní očistou. Bohumínští vybírají priority příštích 8 let. Začíná hlasování ve velké anketě. A v nových zprávách také podpora sportu, ocenění webových stránek Bohumína nebo záběry z policejního zásahu. Toxiteam ve městě rozbil drogový gang. Bohumíňáci si určí, jakým novinkám, záměrům a investicím má město věnovat pozornost. Velká anketa startuje v pondělí 2. května. Naposledy radnice uvedla před 5 lety, kdy se hlasováním zapojilo 1600 lidí. Tehdy určili prioritami rekreaci a volný čas, nemocnici a zdravotnictví plus dopravu. Letošní průzkum má 13 okruhů. Zubní klinika v Nerudově ulici se 4 ordinacemi, další kruháče v Centru pro větší bezpečnost a plynulost dopravy, nový domov seniorů nebo třeba krytá tenisová hala. I to jsou nápady do budoucna. My chceme zpracovat studii, zda vůbec je možno ty okružní křižovatky vytvořit. Je to na křížení Masarykovy ulice a Štefánikovy. A pak Šunichelské, Mírové, poblíž parku, i včetně vjezdu do parku, či to jsou takové dva základní. Již se pracuje na projektové dokumentaci na výstavbě okružní křižovatky u Vangela, či ta je v pokročilejším stádiu. Samozřejmě máme tam i takové dva okruhy v oblasti zdravotnictví nebo sociálních služeb. V těch sociálních službách asi nejdůležitější záměr výstavby nového domu pro seniory, což je důležitá věc, která vyplynula z těch analýz, že nám začíná chybět kapacita cestmíny ve Starém Bohumíně. A samozřejmě velké téma jsou zubaři, dostatek zubařů. 3 zubařky jsou tady nasmlouvány nějakým způsobem, ale ty samozřejmě potřebují tomu prostory. Proto jeden z těch záměrů je výstavba zubní polikliniky. Ve 13 okruzích je také podpora zeleně, volnočasových aktivit, veřejných prostranství, nových technologií i bydlení. Hlasování startuje 2. května na webu bohumin.cz. Anketa navazuje na strategický plán města. Jde o dokument, který je podpůrným například k získávání dotací, ať už pro město nebo organizace, které zde působí. Názor veřejnosti je velice důležitý a napomáhá tvorbě toho dokumentu. V této fázi, kdy provádíme nějakou analýzu a SWOT analýzy stávajícího stavu, tak jsme zapojili všechny komise rady města a případně výbory, takže toto již běží a teď bychom chtěli zapojit do toho procesu i celou širokou veřejnost. A my bychom byli rádi, aby lidé si vybrali svých maximálně 5 priorit. Důležité je, aby ty oblasti, které získají největší podporu, aby byly jakoby upřednostňovány v tom rozvoji. Samozřejmě na většinu těch oblastí se nějakým způsobem určitě dojde, ale bude to třeba trvat déle, nebo ty oblasti budou podporovány později. Atraktivním je taky 14. bod ankety, vlastní náměty a postřehy občanů. Takto před lety vznikl třeba nápad na lezeckou stěnu v Bosporce. Naopak v anketě není rozklíčovaná oblast bezpečnosti, protože na tohle téma probíhal z kraje roku samostatný průzkum. Protože ten náš dokument, který jsme používali doteď, už nějakým způsobem končí svoji platnost, v mnoha směrech je již naplněn, tak jednak si chceme tento dokument vyhodnotit a zpracovat nový strategický plán až do roku 2030. V tištěné podobě se anketa objeví v jednom z jarních čísel městských novin Oko. Hlasování bude probíhat do půlky června. V září by strategický plán, teď už s novými cíly, měli schvalovat zastupitelé města. Nejúspěšnější zásah proti drogám v Bohumíně za poslední roky. Policejní toxiteam po pečlivých přípravách dopadl organizovanou skupinu, která vyráběla a distribuovala drogy. Policisté zadrželi 5 mužů a 1 ženu ve věku od 35 do 40 let. Všichni jsou nyní ve vazebních věznicích. Podle vyšetřovatelů Pervitin vyráběli a distribuovali nejméně od roku 2018. Každý se měl podílet na výrobě, distribuci drog či likvidaci odpadu z jejich varu, a to řízenými výbuchy. Exploze iniciovaly látkou, která podle expertů mohla mít charakter výbušniny. Při domovních prohlídkách policisté našli předměty, chemikálie, laboratorní sklo a jiné nástroje k výrobě metanfetaminu. V jednom z objektů objevili i takzvanou varnu a u jednoho z zadržených různé druhy zbraní. Ve vězení může skupina strávit až 10 let.
Velká tělocvična, zázemí vzpírárny, gymnastický sál, kde dnes působí taneční soubor a hlavně ubytovna s kapacitou až 130 ubytovaných. Komplex v Revoluční ulici, známý jako Nafaji, by mohl Bohumín převzít od 1. září letošního roku. Za předpokladu, že kraj stihne připravit potřebné podklady a smlouvy v červnu schválí zastupitelstva města i kraje. Hejtmanství chce městu převést majetek bezúplatně. Bohumín na záměr kývl i za cenu investic do oprav a modernizací v dalších letech. Starosta města mluví o danajském daru, nicméně, jak sám uvedl, nikdo jiný než město by komplex tohoto typu neopravil a naváže na tamní sportovně volnočasový koncept. Provoz zajistí městský Bospor. Bohumínský plavecký klub má historicky první juniorskou medaili z mistrovství republiky. Postarala se o ni letos 15-letá reprezentantka Andrea Černá, ověnčená tituly ze žákovských mistrovství. Na juniorském klání ve Zlíně ve finále na 200 metrů motýlek vylepšila svůj čas z dopoledních rozplaveb o více než 4 vteřiny a zaslouženě se mohla v cíli radovat ze stříbra. Je vicemistryní republiky. Spolu s Andreou, které se povedla ještě další 3 umístění v nejlepší desítce, reprezentovali Bohumín i Klára Nováková, skončila ve znakové 200 v top 10 a Julie Kalvarová. Akvacentrum funguje v Bohumíně 17 let. Už při otevření si dalo za cíl naplno rozjet výuku plavání. Rozvoj dovedností totiž podporuje bezpečnost. Co se děti naučí v bazénu, uplatní při koupání ve volné přírodě. Jen letos bazénem projde na 800 žáků místních škol a mateřinek. Bohumín plavání finančně podporuje nad rámec povinné výuky. Na počátku kurzu se lektoři rozdělují děti do skupin podle jejich plaveckých dovedností. V poslední hodině jsou naopak všichni spolu. Je to výjimečný okamžik a taky chvíle, aby školáci s nadšením ukázali, co se naučili. Poslední lekce plavání u nás bývá zvykem, že plavou všechny skupiny společně dohromady. Nejprve je to plavecká exibice, je to vlastně plavání na krásu, tomu říkáme, není to na rychlost. No a po této plavecké exibici přicházejí závody o nejrychlejšího plavce z každé skupiny. V Bohumíně mají děti městem posílenou výuku plavání, která zahrnuje 15 lekcí. V případě mateřinek jedna taková trvá 45 minut a u základních škol rovných 60. Pokud jde lidově o základky a povinnou výuku plavání, tam cílí na 2. a 3. ročníky. Během těchto 15 lekcí se snažíme dětem představit všechny plavecké styly, teda kromě motýla. Mluvím, začínáme znakem, prsa, kraul. Když se bývala výuka plavání trošku obávanou disciplínou, jak to dnes probíhá, jak u dětí eventuálně odbourat strach z vody? V dnešní době máme rozmanité množství plaveckých pomůcek, které vlastně ty děti přivedou na jiné myšlenky, než na to, že třeba plavou v hluboké vodě. Já jsem se naučil nových věcí, co jsem většinou neuměl. Uměl jsem třeba jenom takhle splavat a teďka umím hodně věcí navíc. A jsem našel si nové kamarády. A která z těch hodin nebo která z těch částí hodin tě bavila nejvíce? Každá hodina mě bavila nejvíc. Všechno, protože jsme třeba hráli závody, nebo jsme se rozcvičovali, nebo jsme plavali, takže všecko. A bála ses před tím vody? No, já už plavu dlouho. 7 lektorů plavecké školy městského Bosporu se od ledna do dubna věnuje 21 základním a na jaře 14 mateřským školám z Bohumína i okolí. Malí neplavci se tady nemusí bát, mají k nim individuální přístup. Největší procento je u dětí předškolního věku, ale i u dětí školního věku mladšího. A v tomto případě začínáme úplně se základními plaveckými znalostmi, jako je kopání, dýchání do vody, seznámení se s vodou, splývání na břiše, na zádech, kraulové znakové nohy, to jsou takové nejzákladnější plavecké dovednosti. Naše bohumínské děti jsou na tom velmi dobře, protože díky tomu, že je tady plavecký oddíl, spousta z nich navštěvuje i odpolední kurz plavání a nepopsané listy. No tím, že začínají už od školky, tak jsou připravené si myslím docela dobře na tu plaveckou výuku. V závěru ročníku nechybí ani legendární mokré vysvědčení.
Bohumín sportování školáků fandí. Nad rámec povinných osnov podporuje nejen v rámci hodin tělesné výchovy plavání, bruslení a adventure golf. Letos na to uvolní v rozpočtu více jak 500 000 korun. Nejlepší webové stránky měst v Moravskoslezském kraji má Bohumín. Uspěl v regionálním kole oborové soutěže Zlatý erb a postupuje do celostátního finále. V kategorii měst v regionu usilovalo o pozornost poroty ještě dalších 10 webů. Soutěž Zlatý erb hodnotí, jak se samosprávy vedou v elektronickém světě. Letos se koná již 24. ročník. Porota hodnotí obsah, přehlednost, funkčnost, grafiku, doplňkové i online služby. Výsledky celostátního kola budou zveřejněny 16. května. Web Bohumína má kolem 110 000 stránek a více jak 300 rubrik. Naposledy prošel větší modernizací před 2 roky. Příroda nám toho tolik dává, proto pro ně něco udělejme, třeba jarním úklidem. Nejen hrábě vzala do ruky mládež, například v Masarykově základní škole. Ta se programem ve všech třídách připojila k oslavám Dne země, který připadá na 22. dubna a slaví se ve světě od roku 1970. Třeba třeťáci a čtvrťáci se zhruba na hodinu ocitli v ekobusu krajského koordinátora dopravy ODIS. Probrali zde témata, jako je třídění odpadu, palivo a topení, nebo proč je hromadná doprava pro životní prostředí prospěšnější oproti individuální. Další třídy se vydaly mimo areál školy. Děti zavítali třeba na bohumínskou městskou skládku komunálního odpadu, do ostravské zoologické zahrady nebo do včelařského muzea ve Chlebovicích. Myšmaš, to je studentská výstava výtvarných prací. Až do 26. května ji můžete vidět v salonu Mariška na náměstí vedle kavárny. Žáci gymnázia Františka Živného na ní představují směsici různých stylů. Od malby přes kresbu, grafiku, návrhy na tetování, až po ilustrované básně, nebo třeba obrazy, komiksy a fotky. Spousta prací vznikla v době covidové při výuce na dálku. Jsou k vidění vždy v úterý a ve čtvrtek od 15 do 18 hodin. A novou výstavu uvedla také Hairdrain Gallery poblíž kina. Obrazy tady vystavuje Václav Buchtelík, který patří mezi nejvýraznější mladé výtvarníky našeho regionu. V posledních letech vystavoval třeba v Praze, Košicích nebo Varšavě. Jeho práci můžete v Bohumíně vidět v době provozu galerie a tamního kadeřnictví až do půlky června. Základní umělecká škola, která slaví 95 let, má žně už na jaře. Žáci sklízejí jedno ocenění za druhým a postupují. V celostátním finále bude v soutěži ve hře na flétnu reprezentovat Adéla Jaborská a v soutěži lidových souborů pak hudecká muzika. Její muzikanti zazářili v krajském kole hudebních klání základních uměleckých škol. Hudecká muzika má 10 členů. V krajském kole soutěže bohumínští vsadili na pásmo ze Slezska. Porotu s ním zaujali natolik, až s počtem bodů překonali i mnohem zkušenější konkurenty. Bohumín se účastnil teprve po druhé. A to se týkalo písní svatebních, ale trošku jsme to pojali jinak, není to žádné až tak ultra veselé pásmo, jmenuje se Vidalium Vidali, z toho už trošku vyznívá, že ne každá svatba byla tak úplně chtěná, ale zkrátka tak to chodilo a vybrali jsme takové perly, písně, které nejsou úplně známé, ale o to jsou krásnější. Hudecká je to proto, že nemá cymbál. Jinak je to obvykle, to známe pod pojmem cymbálová muzika. Když nemá cymbál, tak je to hudecká, protože jsou tam ti hudci, kteří hrají na housle. Dechové nástroje jsou tam, tady v naší oblasti můžou být i gajdy, ale ty už jsou vidět jen zřídka.
Porota ve Vratimově, kde se krajské kolo konalo, udělila bohumíňákům taky individuální ocenění. Houslistce Veronice Kachlové, flétnistce Kristýně Pecháčkové a za výběr i zpracování Barboře Kachlové. Soutěž je zhruba jednou za 3 roky. Finále bude koncem května v Mikulově. Dževuchy, ale jo vám teraz povím, co zrobíme. Zagriče! Porota hodnotí prakticky všechno. Samozřejmě celkový dojem té kapely, jak fungují na pódiu, jak je to pásmo celkově pojato. Radost máme obrovskou, protože myslím, že to se podařilo poprvé, kdy jedeme se souborem do ústředního kola. Samozřejmě sdílíme to společně i se všemi členy souboru, kteří jsou skvělí a prostě se sešli tak, že to perfektně sedlo. Na polifolklórním bohumínští bodovali také ve zpěvu lidových písní. V regionálním kole soutěže zpěváček zvítězili Alexandra Věchnová z Masarykovy školy plus Markéta Staněková a Anna Gecková ze základní umělecké. Druhé místo má Antonie Danišová. Anna Gecková postoupila do zemského moravského kola. Tisíce 155 dětí, mládeže a dospělých sdružují v Bohumíně sportovní spolky a kluby. Dalších 1700 pak zájmové organizace. Letos je město podpoří částkou 11,5 milionu korun. Například dle programu cíleného na činnost sportovních kolektivů se kluby rozdělí skoro 4 miliony 800 tisíc, zájmové spolky pak 900 tisíc korun. Fotbal, florbal, hokej, házená a taky třeba plavání, turistika, cyklistika nebo tanec. Záběr aktivit je široký. Jen činnost sportovních spolků Bohumín letos podpoří dle městského programu 3 miliony 400 tisíci. Dalších 800 tisíc dofinancuje chystané akce. Ty klasické dotace, které se týkají podpory na jednotlivého člena, doznaly v letošním roce drobné úpravy. My jsme zrušili kategorii trenérů jako takových, protože cítíme, že tam některé ty subjekty přihlašovali trenéry, kteří možná úplně ne vždy na tom samotném tréninku fungovali. Naopak vnímáme, že ta podpora u těch kolektivních sportů je velmi nutná, proto jsme se rozhodli a podpořit ještě větší částkou kategorii výkonnostních sportovců do 23 let, protože tam cítíme, že ten trenérský dohled je velmi nutný. Tam jsme navýšili částku z 3 na 3,5 tisíce korun, protože v podstatě to kopíruje finance, které jsme ušetřili zrušením kategorie trenérů. Stálicí na poli sportu je v Bohumíně například florbal. Více jak 130 jeho aktivních hráčů sdružuje místní klub B98, který má ještě další sportovní odvětví. Pokud jde pouze o florbal, tomu letos pomůže z rozpočtu města 287 tisíc korun. Tak ty peníze z města jsou pro nás vlastně prostě klíčovou složkou rozpočtu, protože tvoří, řekněme, necelou polovinu celkového rozpočtu klubu. A další ty složky rozpočtu jsou další dotace, co se týče Národní sportovní agentury a samozřejmě potom členských příspěvků. Ty náklady vlastně umožňují prakticky takový ten běžný provoz klubu, to znamená, využívají se samozřejmě na platby na haly, nějaké materiální vybavení, co se týče nějakých tréninkových pomůcek, samozřejmě spořádání turnajů. Dneska dostat nějaké peníze od sponzorů ze soukromého sektoru je velmi obtížné. Na území města ta podpora v tuhle chvíli opravdu chybí. Cílíme hodně na mládež, to znamená, máme dneska vykryté kategorie 5 nejmladších týmů, to znamená od přípravky přes elevy, mladší žáky, starší žáky, podorost.
Už v únoru zastupitelé nad rámec podpořili také dvě velké červnové sportovní akce, pořádané ostravskými spolky ve Vrbici a s hojnou účastí Bohumíňáků. Darovali jim 105 tisíc korun. Půjde o závody dračích lodí a ocelácký triatlon. Vnímali jsme, že některé města a obce v okolí sahala na peníze, které byly vyhrazeny pro sportovce, kulturu, zájmové spolky, zájmovou činnost. V Bohumíni nic takového se nestalo. My podporujeme stejně jako v letech minulých všechny tyto subjekty. Samozřejmě směřováno je k tomu, abychom podporovali bohumínské sportovní subjekty, takže i taková ta podmínka mít více než 50% členů s prokazatelným pobytem na území města je nutností, protože chceme, aby opravdu ta podpora byla cílená. Myslím si, že ten systém je propracovaný, je funkční. Další co do základny početnou skupinou jsou zájmové spolky, od dobrovolných hasičů přes rybáře, včelaře až po zahrádkáře. Pro ně má letos město v rozpočtu 900 tisíc korun. Jen na podporu jejich činnosti půjde přes 500 000. Dalších zhruba 150 tisíc korun podpoří konání akcí. Dobrovolní hasiči ze Starého Bohumína trénovali záchranu tonoucího na klidné vodě. Využili k tomu plochu Kališova jezera. Procvičili záchranu tonoucího při vědomí dvěma záchranáři ve vodě. Taky hod záchranným kruhem a házecím pytlíkem i záchranu s využitím páteřní desky. Taky pilovali manipulaci s motorovým člunem při poruše motoru. Cvičení hasiči pořádají pravidelně. Teď na jaře bylo zároveň přípravou na soutěž, které se zúčastní v červnu na Slezské Hartě. Městem zřizovaná jednotka dobrovolných hasičů Starý Bohumín je zařazená do kategorie JPO3 a vyjíždí tedy k zásahům spolu s krajskými hasiči de facto v první linii. Sezóna florbalových soutěží končí. Poslední domácí zápasy odehráli starší žáci místního klubu B98 ve sportovní hale Bospor. Naši na záběrech vidíme v modrých dresech. Vyzvali ostravský Toro Salibendi a zvítězili 7-4. V dalších utkáních toho dne s Horní Suchou a Petrovicemi si body za výhru už nepřipsali. V tabulce Moravskoslezského přeboru jim tak nakonec patří 8. příčka. Devízou Bohumína jsou výborné kolektivy a týmový duch. Sport je zkrátka baví. Svou krajskou ligu už uzavřeli také dorostenci na 10. pozici z 12. A odehráno mají i mladší žáci. Na posledním turnaji sezóny byli třetí. Tečko udělají 1. května Elévové, kteří rovněž hrají turnajově. Nejste snad nemocná, že jste v tuto dobu ještě v posteli? Ale ne, jen jsme tu měli potíže s vyššími mocnostmi. Milá paní Petipónová, mohla byste mi ukázat vaši sukni? Ze spodu? Ne. Děkujeme. A zase někdy příště třeba u Maxima. Nashledanou. Rukavice, hrábě, kolečka byla v sobotu dopoledne v psím útulku v Šunichlu v Permanenci. Naplánovali tam jarní brigádu dobrovolníků s cílem připravit výběhy a kotce na jarní a letní sezónu. Na výzvu na sociálních sítích reagovali místní i přespolní. Práce byla bez nároku na honorář, za to s chutnou domácí odměnou. Kdykoliv zavítáte do psího útulku ve Větrné ulici v areálu bývalých kasáren, je tam živo. O předposlední dubnové sobotě to platilo dvojnásob. Tentokrát nikoli díky psům, ale lidským rukám. Na jaře je vždycky spousta práce, po zimě je potřeba z kotců a z venkovních výběhů vyčistit dřevitou vlnu. Ve výbězích jsou exkrementy, takže všechno potřebujeme pořádně vyčistit. Samozřejmě je pro nás důležité opravit i nějaké drobné nedostatky. Pořád je tady nějaká práce, všechno musíme sledovat a opravovat, aby pejsci byli v pořádku. Jen v loni se v dočasném psím azylu ocitlo 112 zvířat. 85 z nich se úspěšně vrátilo zpět za svými páníčky. 25 čtyřnohých přátel člověka našlo nový domov.
Do útulku přišla pomoci s úklidem například Adriana z Bohumína. Přišla jsem sem s přítelem a přivedlo mě vlastně to, že mám sama doma pejska a chci pomoct pejskům, kteří vlastně nemají domov. Tak jsme tady už po druhé a pomáhali jsme vlastně s tím, co se pomáhá dneska, čištění kotců, čištění bout a tak různě. No. Určitě je více lidí takových, kteří nás sledují na sociálních sítích, řada z nich jsou naši kamarádi. A sem tam k nám zabloudí i někdo jiný, takže jsme vždycky milé překvapení. Bohumínský psí útulek má kapacitu 28 míst. Aktuálně je tady doma 9 psů a fen. Umísťování útuláčků do nových a hlavně dobrých rodin se místním ošetřovatelům daří. Péče o zvířata přitom není pouze o pravidelném krmení a venčení, taky o socializaci. Záleží podle toho, v jaké psychické kondici ten pejsek k nám přijde. Jo, to znamená, jestli byl tyraný, jestli se snese s lidmi, s ostatními psy. Prostě věnovat se mu co nejvíce, něm zjistit a dát ho prostě do pořádku tak, aby k novému majiteli odešel v, jak po fyzické stránce, tak po psychické v perfektním stavu. Jak už název napovídá, brigáda dobrovolníků je bez nároku na honorář. Nicméně odměna pro gurmány lákavá tady byla domácí gulášek. Scházíme se tady dopoledne, většinou do té 13. hodiny už máme hotovo. Záleží to taky na tom, kolik přijde lidí, jaké je počasí, kolik je zrovna práce. Občerstvení samozřejmě dostanou aspoň takovou maličkost. Brigádu v útulku pořádají pravidelně od roku 2013, zpravidla dvakrát ročně. Letošní druhá se podle zvyklostí uskuteční na podzim, v říjnu. Začíná sezóna na tenisových kurtech za parkem. Od 2. května v tomto měsíci od pondělí do neděle od 9 do 19 hodin. Ze 6 kurtů vybírejte na webu bosport.info. Brit Matt Woozy hraje blues, folk a rock. Je hudebníkem, skladatelem a zpěvákem. Hraje na akustickou kytaru, elektrickou kytaru a bicí. Za jeho koncertem se vydejte do kina K3 ve středu 4. května. Koncert začíná v 19 hodin. Výročí konce druhé světové války v Evropě si Bohumíne připomene pietním aktem. U pamětní desky na hlavní budově radnice v neděli 8. května odpoledne od 17:30. Májový běh Bohumínem, tentokrát pro rodiče s malými dětmi, školáky a mládež. Na náměstí před radnicí v neděli 8. května. Registrace už nyní online a v den konání od 17 hodin. První starty v 18. Běh vysíláme v přímém přenosu, v síti kabelových operátorů a na internetu. Kabelkový bazar pořádají ve Starém Bohumíně na náměstí v Domě u Rytíře. Jeho výtěžek podpoří provoz mobilního hospice Ondrášek v Ostravě. Bazar probíhá do 27. května, vždy v úterý a v pátek od 15 do 17 hodin. Soutěž o lístky do kina, plavenky do akvacentra a další ceny nabízíme dnes hned po zprávách. A následně uvítám ve studiu B mladou talentovanou hokejistku Adélu Vojnarovou z Bohumína, která s reprezentací do 18 let vyhrála zlatou medaili na Evropské olympiádě mládeže. Příští týden ukážeme nejen další nové občánky Bohumína. Těším se na vás. Na viděnou.